Řidič na kladěku dal Honzovi přednost. Je to moje. Řekla jsem mu, že zažádám o rozum. Víckrát se nikdo nedostane. Nebudu tu nikomu dělat blázna. To nebylo od ředitele fér. Ne, to nebylo, taky jsem mu to řekl. Jestli chce, tak mu to můžeme zopakovat. Novou výrobu musíme rozjet co nejdřív. Za každou cenu. Zákony pohybu. V pátek ve 20:20 na Joy Family.